Dva dobrodruzi z Plas, kteří před 5 měsíci opustili republiku s jasným cílem najít 100 míst, která v letech 1959 až 1964 navštívili Zikmund s Hanzelkou a zdokumentovat je. Složitý úkol splnili. Tomáš Vaňourek a Lukáš Socha už našli a nafotili 107 retrospektivních fotografií. Teď jsou aktuálně v Japonsku. Dneska je 11.9.2018 a my máme 107 fotografií. 107 fotografií. Mladí cestovatelé rozhodně nezahálejí. Během své mise už projeli Blízký východ, Indii, Nepál nebo Japonsko. Kluci v rámci projektu Zikmund 100 natáčí videa a fotí. Najít ale místa, která před 60 lety nafotili jejich velké vzory, pánové Zikmund s Hanzelkou, není vždy úplně jednoduché. V zemi vycházejícího slunce se aktuálně nachází. Z Tokia, kterou Lukáš právě zaznamenává. A ta kompozice je, tada, Making of 84. Tohle je to místo, kde se kluci fotili v roce 61, když se vylodili v Barmě, v Yangonu, dneska Rangunu. Je to 57 let, oni to tenkrát popisovali jako zlatý město, pozlacenýma pagodama, to do dneška platí. Tak se mi podařilo najít přesně to místo, kde stály pánové Zikmund a Hanzelka před 60 lety. Se mohlo chodit i na místa, na který se teď nemůže. To znamená, že jsou tady všude provazy a řetězy a uví co všechno. Nicméně, co bych neudal pro to, abych našel tu správnou kompozici, jo. Byl to obrovský zážitek vylézt na Adamovu horu a podívat se na tu Srí Lanku takovou, jaká je, ale na to místo jsme se bohužel nedostali. V pátrání po místech zachycených fotoaparáty legendárních cestovatelů pomáhají často i na konzulátech. Ty lidi dokážou s přesností určit, kde ty místa se nacházejí, jak se změnily, jestli jsou pro nás zajímavé, jestli vůbec máme. Mladí dobrodruzi mají za sebou mnoho zajímavých a často i emotivních setkání. Hello guys, we are in Mulek! And we are Zimuzo! V rámci vlastně celé cesty kluci, jak tady samozřejmě fotí, píšou deníky, píšou fakta, tak je navštěvuje štáb filmový, který vlastně s kluky natáčí dokument o jejich cestě a o tom vlastně, jak se svět mění a jak se kluci mění. Domů by se Tomáš s Lukášem měli vrátit před koncem roku. Pak budou připravovat výstavu, která začne 14. února v Plzeňské papírně a bude věnovaná s tým narozeninám Miroslava Zikmunda. Pavlína Platová, Televize ZAK.